Ahoj, vítejte u dalšího vlogu. Dobrodružství pokračuje. Zrovna jsem v Německu na hotelu někde mezi Stuttgartem a Norimberkem. Firma si mě pozvala na 2 dny, na zkušební den. A agentura mi zaplatila tenhle hotel na 3 noci. Takže budu mít čas i šmejdit tady okolo. Když bude něco zajímavého, tak to asi natočím. A teď se koukneme, jak to tady vypadá. Tady jsou vchodové dveře. A mám tady jenom malý stoleček s křesílkem. Není tady ani žádný lustr. Jenom tahle lampa. Velká postel. Televize. Koupelna celkem ujde. Vtipný bylo, když jsem sem vešel, tak jsem nemohl najít recepci a recepce je jenom taková přepážka mezi futrama do dveří do kuchyně. No. Tak tam jsem si to vybavil, dostal jsem klíč, heslo na Wi-Fi a můžu bydlet. Nemám tady ledničku, takže budu muset si každý den koupit jídlo asi jenom na 1 den. A to, co jsem si dovez, budu muset sníst nějak do zítra. No. Tak uvidíme. Vtipný je, že mi agentura zaplatila i snídaně, ale snídaně jsou od 8 a já už v 7 musím být ve firmě. Vůbec z té firmy nemám dobrý pocit. Vůbec. A je pěkně skurvený počasí. Takže na výlet to dneska nevypadá, takže si zajedu do obchodu a pak asi do restaurace si sednu na jídlo. První den mám za sebou a vůbec z té firmy nemám dobrý pocit. Tam nejsou žádní zaměstnanci. Nevím, co se stalo, jestli měli nějakou krizičku a museli všechny vyházet. Ale mám novýho kámoše, Zoltána Maďara, který tady přišel hodinu po mně na zkušební den a zítra už nepřijde. Taky bych nejradši zítra už nešel, ale když mám zaplacený hotel, tak proč ne? Ale z čeho mám radost? Mám radost ze sebe, protože rok jsem neviděl Heidenhain a za 3 hodinky už jsem byl zpátky v tom a už jsem zase byl schopný fungovat normálně. Takže tak. Tak takhle to tady vypadá. Takovej výhled z okna tu mám. Na ty jejich bavorský kapříky. A právě se nacházím v restauraci v hotelu, kde jsem ubytovaný. Objednal jsem si steak ze zvěřiny, tak čekám, až mi to donesou. Zatím tady mám na stole salát a pivko. Ještě na stejček čekám. Tak už mám konečně jídlo. Za jídlo jsem platil 28 € a pivo nevím, kolik stojí. Máme středu, někdy po 11. hodině. Touhle dobou jsem měl být už dávno doma, ale plány se změnily. Dobrodružství pokračuje. Ve firmě Gaby se mi nelíbilo, takže dneska ráno v 7 mi agentura dohodila další 2 firmy, které se objevily v nabídce. Takže zítra jedu do Bavárie a v pátek jedu do ASM. Ta Bavárie je někde u Norimberku, já teď čekám na parkovišti před Rewe v Ansbachu. Čekám, až mi pošlou instrukce, kde mi rezervovali další hotel. No a nezbývá než čekat. Mezitím jsem si stihl aspoň nakoupit, co jsem trochu potřeboval. A uvidíme. Doufám, že mi pošlou brzo adresu na hotel, abych tady nemusel tvrdnout dlouho.
Nečekal jsem ani 10 minut a už mi slečna volala, že mám zabukovaný hotel, takže už jsem se sem přesunul. Teď z hlavy nevím jméno té vesnice tady, ale je 12:30 a check-in je od 15:00, tak nevím, půjdu se zeptat, jestli můžu přijít dřív, jinak budu muset někde čekat, jinak to tady vypadá docela hezky. A tohle je můj hotel. Tak, hotel jsem si vybavil. Můžu přijít dřív, ale musím čekat ještě 40 minut, než připraví pokoj. A na recepci byly 2 příjemné slečny usměvavý, takže mi to docela bavilo si to si vybavovat. A mám teď čas teda se tady trošku courat a porozhlídnout. Takovýhle historických domů je to tady plný. Se koukneme, jak to tady vypadá. Velmi pěkně to vypadá. Trochu moc vysoká postel, ne? Záchod, taká maličká sprcha. Pěkný a stojí to nějakých 79 € na noc i ze snídaní. Tak, dal jsem si sprchu a ještě si ukážeme pár vychytávek, co jsem tu objevil, protože když vidím nějaký čudlík, tak ho prostě musím zmáčknout, že jo? Tak, když vyjedu s tím závěsem dopryč, tak si můžu spustit venkovní roletu ještě. Tady je zásuvka na internet a vedle je vypínač, který rozsvící tamhle podsvícení zatím. Tady u postele se mi líbí, že je USBčko a jsou tady další vypínače a zase to rozsvící.
pěkně podsvícení zatím. Plus tadyhle velký světla. Tady v této budově nahoře bych měl ubytování. Tak, máme čtvrtek, někdy kolem 1:45, právě jsem opustil firmu Grafitková a když jsem sem přišel, měl jsem pocit, že jsem se vrátil do roku 1940, pak jsem se vrátil do roku 1800. Hodně stará firma, hodně špinavá práce a nejsem z toho úplně nadšený, ale co je skvělý, jak jsou tady všichni prostě přátelský, vyčilovaný a v klidu, není tady žádná honička. Viděl jsem i ubytování, kde bych mohl bydlet místo jednoho Rumuna a nevím. Zlatý Rakousko, strašně se mi stýská, když to tady vidím. Každopádně teď mě čeká 5hodinová štrka ke Kolínu a protože jsem nepočítal s tím, že budu venku týden, byl jsem zbalený jen na 3 dny, tak si cestou musím někde koupit ještě ponožky. Tak možná ve Frankfurtu se zastavím cestou, uvidíme. Takže když bude něco zajímavého, zase se ukážu. Tak jsem se zastavil cestou v Kiku a vyřešil jsem za 4 € ponožky. Samozřejmě zase nevím název tohohle městečka, je to nějaký venkov, ale jsem tak 40 minut od cílového hotelu. Tak, právě jsem dorazil na další hotel, do Dádenu. Tak se podíváme, jak to tady vypadá.
Takhle vypadá klíč. Sprcha docela OK. Tyhle, zase vysoká, měkká postel, to zase budu spát jak na trampolíně. A doufám, že ten kostel nebude celou noc zvonit. Tak, mám to tady od firmy na 2 noci se snídaněma a vyjde to na 146 €. Nazdar, máme sobotu, 10:30. Já už jsem na cestě domů, už mám za sebou 285 km a 250 mi ještě zbývá. Těch 985 už mám naježděno za celý týden. Ne, jenom za tuhle jednu cestu. A zastavil jsem si na snídaní, koupil jsem si 2krát sekanou v houšce a střední kapučíno, protože potřebuji kafe. A zaplatil jsem dohromady necelých 13 € za tohle. Včera jsem v té firmě byl někdy do 5, takže jsem pak akorát se vykoupal, šel jsem se najíst a byl jsem hotovej. A už jsem neměl moc náladu ani sílu natáčet. Sedl jsem si do hotelové restaurace, dal jsem si burger. Říkají tomu Wild Burger, protože to bylo z divočáka a z hovězího. Geniální věc na tom byla, že tam byly brusinky jak na naší český svíčkový. Dal jsem si ten burger, ten byl za 22 €, k tomu batátový hranolky 2 €, jedno malý pivo 2,20 €. Vypil jsem 3, takže jsem tam nechal dohromady za tu večeři nějakých 30,50 €, tak nějak. No, k té firmě celkem zajímavá práce. Má to nějaký Turek nebo Rumun, nebo co to je. Dá se s nimi mluvit, tak uvidím, ještě popřemýšlím. A když se vrátím k té firmě, kde jsem byl ve čtvrtek, Grafitkova, tak to je vlastně indická firma a ten grafit dovážejí z Indie sem do Německa a tady ho teprve obrábějí. Takže jako peníze nenabízejí, co by jsem chtěl, je to takový těžký, ale ještě mám jednu kartu ve hře. Ještě jsem oslovil jednu agenturu, tak možná najde něco ve Švýcarsku, zjišťujou to. Tak uvidím.